Ahoj všichni, já vás zdravím. Máme tady konec léta, konec prázdnin a samozřejmě první týden školního roku. Začíná se září a já od září opět najíždím na naše témata PKU. Kdo mě ještě nezná, sledujte i na Instagramu, nově i na profilu obnoveném Zero Protein. To je profil, který se bude čistě věnovat jen PKU, kde neuvidíte nic jiného, než to, co se týká naší diety, a pokud chcete sledovat a zase se do toho dostat, dodržovat, protože víme, že je to pro naše zdraví důležité, tak sledujte, klikněte a samozřejmě můžete poslat i nějaké své náměty, co by se třeba tady chtěli, jaké témata, jsem tomu otevřená. Pro dnešek jsem si pro vás připravila něco jiného, než jsme zvyklí. Bude to trošičku praktičtější díl a budeme se bavit o tom, jak si vážit a jak vlastně počítat při fenylketonurii počet fenylalaninu a počet bílkovin. Proto ať už jste maminky s dítětem při fenylketonurii nebo dospělí, na které tady samozřejmě mířím nejvíc, je důležité i v dospělosti mít tyto dvě pomůcky, protože pokud chcete mít dobré výsledky, dobré hladiny, od oka vám spoustu věcí ujede, ruka vám ujede, když něco vaříte, a občas ji ochutnáváme, nezapočítáváte to ochutnávání a potom třeba jsou zvýšené hladiny. Takže jak s tím bojovat? Boj proti vysokým hladinám je jednoduchý, musíte si opět začít počítat, mít v tom přehled a především maminky v přípravě na těhotenství z PKU jsou povinny si všechno psát, ale to samozřejmě vaše těhotenství vede váš lékař a vaše nutriční sestra, kterou máte ve své ambulanci, kterou navštěvujete, ve své nemocnici, která je zaměřena samozřejmě na metabolické poruchy. Pojďme tedy na to. V některých zemích počítají jenom gramy bílkovin a v některých zemích jsou vyměnníky, takzvané jednotky PKU, které jsou na 15 mg fenylalaninu. Je to trošku složitější a my v Česku máme styl, že počítáme přímo fenylalanin obsažený v potravinách. Ve světě se používají tyto jednotky fenylalaninové, které vlastně znamenají počet v jednotlivém ovoci. Mají to ještě složitější, myslím. No a třetí směr pro dospělé z PKU je počítání pouze bílkovin. Tím, že máme varianty, a já se budu bavit hlavně tedy o svém životě, svých zkušenostech a ještě jednou všude říkám, jsou to mé prožitky s dietou, sdílím svůj život, nesdílím nějaké vědecké poznatky, k tomu nejsem splnomocněna ani. Jsou to mé prožitky s dietou, protože sama dietu fenylketonurii mám. Takže vše, co tady vidíte, jsou mé názory a prezentuji to tak, aby bylo samozřejmě všude jasno, že někoho nenutím dodržovat tak, jak dodržuji já, ale mluvím o tom, protože cítím, že o fenylketonurii je třeba mluvit. I my, co fenylketonurii máme, potřebujeme si některé zásady znovu připomenout. Já jsem se velmi na tady ty praktické epizody těšila, protože myslím, že ukázat znamená víc a vidět znamená víc, než si někde jenom přečíst. A ta praktická část je při PKU nutná. Jak už jistě víte, jakýkoliv výrobek v obchodě má většinou QR kódy a hned vedle najdete nutriční hodnoty daného produktu. Takže v obchodech se všichni fenylketonurici chováme stejně, díváme se na ten řádek druhý od spodu, což je protein, a tam sledujeme, kolik daná potravina má bílkovin. Tím, že víme, že naše máme na den zhruba od 600 až po 1000 mg fenylalaninu na den, to jsou hlavně dospělí, tam záleží, jakou máte toleranci. Tolerance samozřejmě nic nemění lehkost ani závažnost toho onemocnění. Je to jenom to, že vaše tělo snese víc a některým se zvedá hladina, jenom přičichnou třeba k obyčejným mléčným výrobkům, jako je máslo, jako je mléko, a okamžitě se jim hladina zbytečně zvyšuje, protože samozřejmě v tom nemají ten přehled. Pojďme si to říct ještě jednou. Naše hladiny jsou výsledkem toho, jak jíme. Naše tělo nespracovává bílkoviny, víme, že potřebujeme doplňovat bílkoviny, to nám
zajišťuje z 90 skoro procent preparát a zbytek máme z potravin, které každodenně používáme. Takže určitě, pokud chcete být zdravý fenylketonurik, doporučuji hodně ovoce a zeleniny. Při vážení ovoce a zeleniny nezapomeňte, bez slupky vážíme bez pecek, jako je třeba avokádo, nevážíme ho samozřejmě s peckou, protože by to zase zkreslilo tu váhu a my chceme vědět, kolik má daná potravina gramů. V tabulkách na internetu já používám nejčastěji, dám vám tady i odkaz dolů, používám kalorické tabulky, které jsou na internetu a kde dole najdete i počet fenylalaninu. Takže jakýkoliv produkt, jakoukoliv potravinu zadáte, vyjede vám i obsažený v nich vlastně fenylalanin. Takže určitě využijte i tady tyto aplikace, moderní tabulky, anebo ty klasické, které máme v PKU knížkách. V Česku jste dostali všichni, kdysi ještě za komunistů jsme měli takovou, nebo za revoluce, po revoluci jsme dostali takovou knížku, která je zelená, teď máte novou, kterou jste dostali, já už ne, protože žiju ve Francii. A tady ve Francii je samozřejmě technika jiná, kdy se počítají bílkoviny. A máme od paní doktorky pouze rozpis a máme také pohovor s nutriční sestrou, která nám poradila, jak jíst, na co si dát pozor a sleduje to vlastně pořád. Takže tam se více musíme hlásit. Oproti České republice pociťuju tady toto jako výhodu, protože s ní můžu více diskutovat, má na to čas. Všechno se odehrává přes e-mail a je to vlastně fajn. Takže pojďme na to. Banán, když si zapnete váhu, já mám tady jednu úplně skvělou, vy můžete si na váhách moderních načíst, zda se jedná o mililitry, pokud chcete počítat mililitry třeba v tekutinách, a nebo na gramy normálně vážit. Takže když si vynulujeme na váze, tak teď mi to trošku nejde, tak pojďme na ty gramy. Tak, tady máme i vodu, je tady spousta programů na té váze, je fakt dobrá, tu mám zrovna od Nutrici, dostala jsem ji jako dárek. Takže tady banán se slupkou má 156 gramů. A teď vám chci právě ukázat ten rozdíl, když ho zvážíte bez slupky, tak samozřejmě ten rozdíl tam bude. Pamatujte 156 a teď je to 103. Takže je to o hodně méně a vždycky ty hodnoty v kalorických tabulkách jsou z čisté vlastně z toho ovoce, ne z té slupky samozřejmě. Takže tady toto zhruba je dávka, počítáme zhruba za 1 gram, bílkovin 50 až 60 mg fenylalaninu. Takže 1 gram bílkovin 50 až 60 mg fenylalaninu. Takže kdo počítá na ten fenylalanin, tak ví, že už si snědl 50 v tady tomto jednom banánu. Pojďme si teď ukázat rozdíl ve vážení a měření. Můžete mléko samozřejmě vážit i na této váze, protože ona má ty mililitry. A já vám chci ukázat dva nebezpečné pro fenylketonuriky, 2 pasti, na které bych tady v tomhle díle chtěla upozornit. Jednou z nich je mléko, protože my můžeme trochu mléka, všichni, máme nějaké povolené množství, když si v nemocnici jsme to měli vždycky přímo naměřené. No a protože se chci teďka bavit i o nápojích, tak mi jich tady pár přibylo. Jak jistě víte, nápoje, jak už jsme si řekli, i mléko, je třeba si opravdu měřit přesně. A většinou to máte zase vzadu napsané v mililitrech. Takže každý produkt si opravdu prohlédněte a naučte se skoro nazpamět všechny ty hodnoty bílkovin, protože vám to ulehčí. Budete vědět, že třeba pomerančový džus je takový dost velký problém pro nás, pro fenylketonuriky, protože 100 ml má 0,7 gramů bílkovin. To znamená, pojďme si to ukázat, já to trošku tady před váma půjdu, tak máme zhruba 100, podívejte se, to je nic. Zapomněla jsem samozřejmě sklínku, ale už je tady. Takže když to ukážeme tady na tom jasném příkladu, tak 100 ml to je těch 0,7, což je pro nás skoro 1 gram. Má taková malá sklínka. Kolik si myslíte? No samozřejmě, že 250 ml, což je taková obyčejná sklinka, tady tahle má zhruba 100, to je taková ta menší,
pardon, 150 tady ta. A 250 ml má 1,8, což je kolik? Což je 1, to máme 50 zhruba, 8, to máme zhruba 40, 45, no tak to máte skoro 95 mg jenom v té jedné skleničce džusu. Ty když si dáš někde džus, je to i vlastně v nápojích typu Fanta, je vlastně potřeba se na to zaměřit a uvědomit si. Tyto nápoje bych úplně z jídelníčku fenylketonurika právě vyřadila, protože ty si zvýšíš hladinu jenom tím, že piješ, nemáš vlastně energii z jídla a může to být pro tebe opravdu problém potom při výsledku, může být zkreslený. Ty si myslíš, že dodržuješ, ale jedna taková sklenička, ten tvůj denní režim s ním pěkně zamává, pokud máš třeba na den jenom 600. Spousta dospěláků mi píše, já mám 1000 toleranci. Super, ale někdy je to i proto, že nám paní doktorka dala rozvolněnou dietu, kdy viděla, že v dospělosti nedodržujeme, že to je s náma marné, tak nám dovolila vlastně takový ten větší rozptyl. Někteří mají hyperfenylanin, tohle mi dělá vždycky problém, tu naší verzi. A věřím, že i vám, tak ti samozřejmě těch 1000 a něco mají. Mně se teďka taky paní doktorka zjistila, že ta tolerance je u mě jiná, ale po několika testech krevních si myslím, že to nemám úplně na to 1000, ale mám někde na zhruba 800 mg. Protože ty výsledky, když jsem se snažila dodržovat, zase byly trošku vyšší, než jsem zvyklá. Já jsem zvyklá zhruba 4-6 maximálně v tom rozpětí být a tam to bylo trošku vyšší. Proto dejte si pozor na ty nápoje, ono to někdy může zkreslit, především v létě, v různých sorbetech a tak se používá také vlastně to ovoce a ono samozřejmě o sobě a má větší obsah těch bílkovin. Co tady pro vás mám? Mám tady ovesné mléko, to jsem dneska dávala takový post i na Instagram, kdy vlastně velký problém jsou tady tyhle balení, kdy v různých coffee shopech vám namíchají latéčko, dáte si latte, dáte si cappuccino s tady tím namíchané, nebo jiné prostě kávoviny. Zapomíná se na to si spočítat, že ten kelímek taky má nějakou váhu. Dívejte se, toto je jakoby malá sklenka. Když máme kelímek kávy, tak je to většinou tady toto, 150 ml. Kolik si myslíte, že tam zase toho mlíka dávají? A jaké? Spoustakrát jsem se už spálila na tom, že někteří používají ovesné mléko s vyšším obsahem proteinu, což pro nás je zase opět zakázané. Co doporučuji? Doporučuji si zkontrolovat v tom coffee shopu, jaké mléko vám dávají, kolik tam je za 100 ml a po případě odmítnout nebo si dát prostě kávu bez. Káva má také obsah fenylaninu. Málo kdo to ví, ale je tam 15 mg fenylaninu v jednom kafíčku, takže je třeba s tím taky počítat, že tam něco zase toho fenylaninu je. Další věc bych chtěla tady uvést na pravou míru ještě otázku piva. My Češi pijeme hodně piva a není pravdou, že alkohol můžeme v neomezené množství, takový ten chirý. A když už se vaří pivo, tak samozřejmě se používají kvasnice a jak jistě víme, je tam obsah bílkovin. Takže v pivu to můžeme zjistit tak, že buď se podíváme na obal, když si kupujeme třeba lahvové, tak to tam většinou je, kolik je to 100 ml. A zase se to pohybuje od 0,8 až po vyšší čísla 0,6 gramů na 100 ml bílkovin, takže zase, když ty si dáš půl litr, tak to máš 5 x 0,6. Rozumíme si, 5x, dejme tomu, že těch 50, 5 je docela dost, když máš na den jenom 600. Takže jedno pivíčko tě může být na spoustu zase fenylaninu. Půl litřík, někteří si dávají těch půl litrů víc, takže zase tvoje otázka, proč se mi zvyšuje hladina a nevím proč, tak já ti řeknu proč. Můžou to být právě tady ty nápoje, které nepočítáš, které bereš automaticky a nezastavuješ se nad tím, myslíš si, že mají málo, protože tam je 0, něco, ale
ve finále toho vypiješ třeba víc, než by si spřál. Jsou tu různé ochucené minerálky. Teď díky tomu, že aspartam byl vyhlášený jako nevhodné sladidlo, vlastně Světovou organizací pro zdraví máme nový trend, že vlastně v těch všech pitích ten aspartam není, v těch žvíkačkách se bude objevovat co možná nejmíň a budou tam jiné náhrady sladidla jako jiné náhrady. Takže pozor, kontrolujte si, já moc ty slazené nápoje nepiju. Můj manžel třeba to má rád, že vlastně i ty minerálky. Já jsem se tedy do Francii převedla prostě hodně na vodu, ale mám ráda Coca-Colu. A Coca-Cola, jak jistě všichni PKU víte, zase obsahuje hodně cukru a to nás trošku jakoby nabuzuje, jo, že máme nějakou tu energii. Když třeba potřebujeme doplnit tu energii, tak já sahám po Coca-Cole, když to není nejzdravější, vím. Ale dodává mi energii a mám ji ráda, od malička vlastně jsem ji používala, protože ten cukr, my někde tu energii nabrat potřebujeme, protože tělo potřebuje tu energii i na to, aby fungovalo. Takže bacha na to lidi, napište mi, co vy a alkohol, co vy a mlíka do komentáře, budu se těšit na vaše připomínky, určitě budu s dalšími díly více praktická. Dneska doufám, že vám to něco dalo, že jsme si vysvětlili, kolik je 100 ml, že to vlastně opravdu je tak polovina takové normální skleničky. Je to hodně, je to málo, no samozřejmě záleží. Takže držím palce, ať nám dodržování diety jde. Zvu vás na výzvu, pijeme preparát, to znamená, který preparát? Náš preparát, který všichni doplňování aminokyselin, které máme předepsané. Jsou mezi námi tací, kteří se rozhodli, že preparát pít třeba nebudou, nebo že ho nepotřebují, že se cítí dobře, ale víme, kam vede to, když s dietou přestaneme, když přestaneme být v ní konzistentní, když přestaneme dodržovat tu naši disciplínu. Takže lidi, pojďte do toho se mnou, já chci všechny zase dokopat k tomu, aby jsme se u toho hlídali. Víme, že jedno nevypití toho preparátu, té dávky, zhoršuje naši koncentraci, je to pro nás obtížné, nemáme ty bílkoviny, které potřebujeme, které jsou nám tam dodávány. Takže pojďme, můžete sdílet, můžete inspirovat ostatní z PKU. Vím, že někteří nejste na tom profilu až tak moc aktivní, ale můžete mi to třeba poslat a já potom budu sdílet na tom našem Zero Protein. Sledujte Zero Protein, sledujte mě. Doufám, že se vám dnešní epizoda líbila. Napište vaše připomínky a já ještě jednou říkám, že tady sdílím svůj život z PKU, jak to vedu u sebe. Pokud tím někoho inspiruji nebo pomůžu se vrátit k dietě, budu moc ráda, protože vám dám i odkaz tady když si kliknete na popis tady tohohle videa, tak tam najdete i odkaz na minulé video, které se týkalo, proč vlastně máme dodržovat dietu a při fenylketonurii, aby jsme nedopadli tak, jak v tom videu. Takže mějte hezký den, držte se a budu se těšit zase příště.